Čau, holky, kluci. Dneska si uděláme takový rychlý tvarohovo jahodový česaky, jo. Já nevím, jak se to řekne. Česaky asi ne. Prostě nepečný dort, jo. Hele, já vám to hned ukážu. Tady mám zhruba 150 gramů sušenek. Vy si můžete dát bebečka. Já tady mám nějaký butek kexy. Hele, a mám to namíchaný tady s těma keksama, když jdeš na kafe, tak tam dostáváš ty kafy sušenku, jo. Takže tam mám asi 6 tady těch sušenek, jo. Takže potřebuji sdělat, víc, co s tím budu dělat. Tak, a ty si rozmixujem, jo. Tak. Tak, hele, a já jsem vám vlastně neřekla ani, co na to všechno budeš potřebovat, že jo? Takže 150-160 gramů sušenek. Ty vole, to nejde dobře. Sušenek. Hele, mám rozmrzlý jahody, takže ty potom rozmixujem. A dva měkký tvarohy. A mám tam prdlí 3 lžice toho půjde cukr, no, jak se to jmenuje? No, víte co, ne? Moučkovej cukr, hele. Tak, tady tu směsku si teď potřebuju dát do nějaký větší misky, kde to prostě prohňácáš s 50 gramama másla. Jo, já to nechci lít do toho, protože tam budu mixovat ještě ty jahody. Co vám chci ještě ukázat, že jsem si nachystala dortovou formu a folii. To jsem si takhle hezky už vyložila. A teď, jak si promícháme to máslo s těma sušama, jo, rozmixovanýma, tak se na to potom dá ten vyšlihaný tvaroh, no a zalije se to těma jahodama, jo. Takže v celku jednoduchý. To máslo se hezky do těch sušenek vsaje, jo, uděláš si takový prostě těstíčko, jo, tak. Ono se to všechno, hele, naměkčí a dáš to na dno ty dortové formy, tam to potom takhle hezky, jo, vidíš, roznamačkáš, jo. Hele, musím se přiznat, že tady to mučaky či žaky dělám prostě poprvé v životě, jo. Já jsem to takhle ještě jako nikdy nedělala, jo. Takže hele, takhle to mám rozložený po celý té dortové formě. Já si myslím, nevím, kolik mám centimetrů, že ji mám jakoby velkou, jo. Takže to by stačí jako menší, jo. To nevá, dáme to na stranu, hele, rozmixujeme si ty jahody. A všechno tu šťávu, jo. Hele, rozmixujeme si ty jahody a přidáme tam želatinu zastudena, jo. Ta želatina zastudena by se měla normálně ti dávat jakoby extra sílu rozmíchat. Dobrý to. Tak, kde mám ten dekl. A jdeme na to, jo. Tak. Kouskama nám vůbec jako nevadí, jo. Tak, hele, jahodky jsou rozmixovaný. Přeliju si to do jiné nádoby, kam do toho zamíchám tu želatinu, jo. Takže, tak. Jsem našla zamražený jahody, viď, a oni jsou teda úplně na prd. Když jsou zmražený, s nimi nejde nic tak moc dvakrát udělat. Akorát nějaká taková srajda. Takže, hele, tu želatinu mám takhle, já nevím, jestli to mám rozmíchat s vodou prvně, nebo jako co s tím mám dělat, jo. Já s těma želatinama jako vůbec nepracovala nikdy, nebo ani teda nepracuji. No, ale tak dneska to jako zkusím, jo. Hele, takový prášiček. Já ho do toho asi lehce zašlehám, co? No hele, něco z toho vznikne, jo. Jestli bude postupně, jak vám to potom napíšu pod video. Tak, vyměníme si nástavec.
a tu želatinu do toho prostě takhle jakoby vmícháme, jo? Dáme na stranu, protože to přijde úplně nahoru na tu dortu. A teď to samý, mám tady takovej zastudená želatinu do tvarohu, jo. Takže na ty dva tvarohy tady ten jeden pytel tam zašleho. To je moc, docela člověče. Děcko, hele, něco z toho vznikne, jo. A víš co, když je toho takhle moc, já tam naliju ještě jednu šlehačku. To je jedno, veď, bude tvaru ze šlehačku, jo, změna plánu. Dávám tam teď jenom půlku šlehačky. Jo. No a uvidíme, co to udělá, hele, no. Jsem jako na to zvědavá, jo. No to je dobrý, no. Půjde to, je, tak je tam první celou. Dal jsem tam celou šlehačku. Ale víš co? Je to takhle jakoby rozdrolený, jo, ten tvaroh. Podívej. Tak, hele, to bude mučake čičake. No nicméně, si vezmeš tu formu, to moje vaření mě hrozně baví. Vezmeš formu a vyklopíš to prostě tam, takhle jo, na ten, jo. Ono se to asi prvně má rozmíchat s vodou, víš co, a pak to tam jako jemně vmíchat. No tak to nevadí, že jak to máme natvrdlo. Aspoň víte, když to děláte poprvé, jo, tak čeho se máte vyvarovat, jo? Toto video bude vlastně o tom, jak se vyvarovat nejčastějších chyb, jo? Tak hele, teď tam takhle ten tvaroh. Doufám, že vás to nepohorší. Já si tady do toho napustím vodu. A ono potom to bude klouzat víc, jo? Takhle hezky. Tak. Takový taháček, viď? Rozmazávej to, prosím tě, z vodou. Tak, hele, nebude to moc vysoký, jak říkám, no, mám vysokou formu, veď, teda velkou formu a málo ingrediencí, což nám teda nevá. Tak, teď to takhle tady rozňahňáš zase, jo, pěkně rozetřeš po celé ploše. Tak, bych se ze mě picla, tak. No a tak co, všechno jednou poprvé, veď. Tak. Takhle. Jsou zvědavá, co z toho vznikne. No stuhne to asi určitě, no už to je stuhlý teď skoro. Veď. Tak. Jo. A teď. No ještě zbytek toho tvarohu. Veď. A teď. Jo. Poslední fáze našeho. Mučake, čičake. Jsou ty jahody. Hele, ty už taky pomalý tuhnou. Ty na to jenom takhle lehce naliješ. Jo? Nevím, kolik to bylo jahod. Hele, půl pytlíku, jo? Takže odhadem 200-250 gramů jahod. Tak, hele. A to tok takhle nějak jakoby stejnoměrně takhle rozetřeš, jo, a náš tvarohovo jahodový čiesaky je hotový, jo, tak, pneš do ledničky a necháš stuhnout. Tak, chvilka překvapení,
bylo to, prosím vás, 3/4 hodiny v ledničce, jo. Takže jasný, nebudeme čekat žádný zázraky. Ale jelikož to bylo stvrdlý už předtím, nevím, jestli to dobře vidíte, on není zas tak vysoký, jo. Tak si takhle ukrojíme kousek, jo, ať vidíme, jak to vypadá vevnitř. Tak. Malíř. A teďkon tady mám takovou, já mám takovou špirajdu hezkou, trouhelníčkovou. Tak se podíváme, jak to vypadá vevnitř. No hele, krásně stuhlý, vidíš? Z druhé strany, jo? Akorát teda, že je to nízký, jo? Jo, a ono to tam zůstalo ještě tady, tenhle ten spodek dokonce, jo? Ten hezky taky stuhl. Takže při řezání, prosím vás, jo? Hele, hezky to stuhlo. Jo? Já jsem spokojená. Takže za mě dobrý. Tak jo, kdo jste se díval zase až sem, tak vám moc děkuju, že vás video bavilo. Mě to taky dneska bavilo. Na první pokus myslím si, že to nebylo zase až tak špatný, ne. No jo, takže pro příště zase po naučení nějaký, jo. Tak jo, mějte se fajn a příštího videa, čau.